Čauko, zdravím ti u dalšího videa. Dneska jsem se rozhodl, že se podívám do Valtic a potom konkrétně na kolonádu na Rajstně, která se vlastně nachází u Valtic. Vzadu, jak můžete vidět ty větrné mlýny, to už je Rakousko. Vždycky, když jedu do Vídně, tak to je přesně to, co vidím jako první. A za mnou už můžete vidět kolonádu na Rajstně, která byla vybudovaná vlastně v podobě triumfálního řeckého oblouku. No a byla vybudována pro prince z 19. století. A za 20 korun si můžete vylíst aj nahoru s krásnou vyhlídkou. Na u ty kolonády na Rajstně se pak můžete vlastně napojit na tu stezku bosou nohou, která vede přes rakouské hranice, vlastně přes rakouské místečko a pak následně po dalších takových asi 11 zastavení, myslím, že to má nějakých 5 km cca. A kdo chce, tak se může projít takovouhle krásnou stezkou mezi vinicemi v krásné přírodě a objevovat zase jinačí kout této naší hezké České republiky, včetně kousku Rakouska. Já už jsem se vlastně konečně dostal ke státní hranici Rakouska a České republiky. Můžete si klidně projít dál, říkám, je to v rámci té stezky bosou nohou. A se tam půjdu podívat ještě aspoň na ty větrníky, protože to mě vždycky fascinovalo, jak když jste jeli do Rakouska směr Vídeň, tak jste to tam měli hnedka před sebou.
Jinak já jsem se samozřejmě na tu kolonádu na Rajsně, kterou jste mě viděli před chvilkou, už strašně dlouho jsem o tom přemýšlel, že bych se tam chtěl podívat, takže konečně jsem se tam šel podívat. Každopádně pokud chcete, tak se tam dá možná dojet autem, ale spíš ne. Na rozhledny vidíte Česko a zároveň i Rakousko. Tady si můžete vlastně podle toho, kdy jste se narodili, najít svůj vlastní strom a k tomu si vlastně přiřadit, jaký jste, jakou máte povahu. A jakož jsem se narodil 7. září, tak já jsem vrba, neboli strom vitality. To rád slyším. Když už tady budete, tak si můžete na tady tu lavičku pěkně lehnout, sednout, dívat se na okolí, odpočívat anebo se opalovat. Je to jen na vás. Výhled odsud je ale opravdu parádní. No to je z dnešního videa už úplně všechno. Já jdu vlastně po té cestě z té kolonády na Rajsně směrem k autu a pojedu už směrem domů. Tady se s váma tady rozloučím. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Já jsem na tu kolonádu na Rajsně chtěl už strašně dlouho, takže konečně jsem měl možnost se tam jet podívat. No a pokud se vám dnešní video líbilo, dejte mu velký palec nahoru. Určitě napište do komentářů, jestli jste tady někdy byli. No a hlavně odebírejte tento kanál a sdílejte toto video mezi své kamarády. No a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak zatím.